automaty nechali, ale tak, že lidi by než by radši dali peníze, jako dávali by do toho peníze, ale první by tam dali občanku. A jak by dali občanku, tak by se tam ukázaly jejich iniciály a potom ty jejich další iniciály a bankovku, kterou tam dali, nebo korunu, tak by se to přijalo na oddělení na policii České republiky, potom dále k vám, no a potom dále, co byste s tím vy dělal? No, já bych ty, co beru, co jsou na sociálce a co beru rodinné přidávky, já bych doporučil šeky, aby nedostávali peníze, aby dostávali jenom čistě šeky na jídlo. Paní sekretář, doveste mi papír ještě nějaké? Nemáme len toaletný papír, keď chcete. Potrebujete ho? Nepotrebujem. Tak sa vyserte na to. Dobre, tak potom. Dobre, pokračujeme ďalej, co jste říkal? No, já ty šeky. Já bych jim doporučil šeky, aby měli tí, co hrajú automaty, co berú peníze, doporučili by, aby dostávali šeky. Žádné cigarety, žádný alkohol, žádné automaty. A školu bych vyřešil jeden takový menší problém. Osobně rodiče by museli chodit taky do školy, ale to není taková škola, to je škola, aby se vy... Pro dementy. No, ne pro dementy, pane redaktor, to už ne, to už přeháníte. Ale to bych vyřešil tak, že by chodili rodiče do školy, jak se tomu říká? Učiť děcka automaty hrať. Ne, aby chodili do školy. Měl by jeden člověk jít na starost, aby řešili jejich problémy, aby si odvykli od těch automat, od cigaret, od alkohol, od... Pane starosto, kouříte? Nekouřím už 30 roků. 30 let. A já tady vidím, jsem si všiml, vy tady máte ještě nějakých asi 5 krabiček. To nejsou cigarety, to jsou krabičky, co rozdávám bezdomovcům. Aha. Tady máte příklad, vemte si příklad, tady pan místo starosta, teď bude starosta vlastně, dneska mu přišel tady papír, že už je vlastně starostou. Ne, to je přišel mi papír, dneska jsem dostal, že mám kandidovat na prezidenta. Lidi volte. Klobasy budu. Těstoviny dodají. Pane redaktor, všecko bude. Jenom mě zvolte za prezidenta. Budu volby 12.6.56. Co je tady? 2012, tak to je. A co hodláte dělat s tím, že má být konec světa v roku 2012? No, to záleží, pro koho je ten konec světa. Pro mě ještě není konec světa, lebo já budu prezidentem. A pro těch je konec světa, co už nezvládají to psychicky. On má už zajistenou archivu. Já, podle moje lidi, co mám svoje lidi, a to nemůžu vám říct jména, ani adresy, kde byli, lebo už nám postavili nové archy 3. A kdyby se něco stalo, tak osobně moje rodina, kamarádi, tady ty známe, tak vypůjdeme do archy, lebo máme tam aj svoje... A tie druhé do mora. No a ty další lidi, abych neudělala paniku, tak pro nich jsem udělal taky loď, ale je to papíriková loď, co asi tak možná se vleze na to 3 miliony lidí. To ještě větší než Titanic, že? Tak ta papíriková loď má odvést lidi až do Afriky, kde mají přežít další generace mladí a starší lidi. A kdo má přes 60-70 roků, tak bohužel oni budou veslovat nejvíc, aby dojeli na ten ostrov. Lebo mladých lidí musíme šetřit řekněte vy, nebo já to už... No, takže tady vidíte, jak pan starosta se tady, nebo místo prezident, časem bude prezident tady bude panem prezidentem a
z redakce pro Your Film Festival. Ještě musíme. No, mám tady ještě dotaz. Ve Velké Británii na Markby Road Ano. 82 bydlí rodina. Ta rodina taky to tak dokonce fyzicky, psychicky a autorsky nedává. Jako, teď jsou z toho zmatený, teď jsem tomu nepochopil, ale dá se to nějak ještě jednou vysvětlit, abych to pochopil, nebo... No, máme tady... Ano, přišla nám tady hlavní autorka, takže tady vám nese asi další jídlo, že? Ano. No, takže máme tady k tomu, že jste dne 15.13. v roku 2006 na Markby Road 82 vyhodil 4 členy ochranky z důvodu toho, že ochranka fetovala. Co mi na to hodláte říct? No tak tady určitě se nefetuje za prvé. A ochranka, aby to se nedostal žádný papír, že by měla nějaký problém s lidma, to ne. Ten problém se to možná už vyřešil, ale určitě vám garantuju, že tady se v Anglicku nefetuje, ani drogy se nebere, nebo v Anglii mají policajti pod dohledem a oni si hlídají problémy, tady se to řeší raz, dva, tři. Budeme se ptát, lebo teď mi přišla pošta zas na Slovensku. Byli jste vy na Slovensku, jaký problém, viděli jste, jak žijí lidi. Můžete mi něco říct, lebo tady vy jste aj kvůli tomu přišli, že... Ano, tak lidi na Slovensku v Rychlebně nežijou nějak moc slávně, jako žijou si hodně líp, že? Ale taky dál okolí Stará Lubovňa a Žehra a tak dále. Proč lidi, říkáte, že jste starosta, a proč lidi, malí děti venku chodí na hati? A dokonce i chlapi, tak jako vy. No, tak já bych vám to tady řekl, že proč malí děcka chodí na haty, lebo oni se tak narodili na haty, oni tak jsou zvyklí chodit. Kdyby se narodili oblečení, tak by chodili oblečení. Problém je vyřešený? Další problém, proč lidi kupují rozbitý baráky? No, tak to je taky velký problém, lebo nemají peníze a z podpory to nemůžu postavit, tak radši kupuju takové baraky, aby si mohli udělat teplo, aby mohli bydlet tam lidi. A pak budu oslavovat, nebudu oslavovat, budu oslavovat. Ale ten starosta je buzerant. Co to tady máte za asistentku a paní sekretářku, když vám nadává? No, nedostala výplatu, tak proto je nervózní. Takhle, tak. Po její výplata šla na moje konto a dneska asi to bude muset být do banky. No. Ještě tam něco máte? Dále z Česka. Nebo vlastně z Belgie. Paní sekretárko, zapalte mi cigaretu a dělte mi kávu jednu. Tady z Belgie máme ještě, že belgický lidi že vy nefajčíte. prodávají auta z důvodu toho, že vám dlužijou peníze. Vy jste tady před chvilkou říkal, že peníze nepůjčujete. A ani si nepůjčujete. Já peníze půjčuju tím lidem, co mají rád alkohol, co hrají automaty, lebo je mi líto jich. Oni jsou tak závislí, že mám strach, aby nezabíjeli moje voliče. Tak radši jim půjčuju, ze svého konta beru peníze a posílám jim na jejich účet, aby měli na tu kořálku, na cigarety, na alkohol. Lebo mám strach, aby nezabili moje voliči. Teď už jsou volby na prezidenta, tak musím nějak to, aby vám to řekl, aby mě zvolili, nějakou radost jim udělat. Kampaňská, bo já si tomu říká, nebo šampanská, nebo kampaňská, tak se tomu říká. Tak ten problém je tak, že jsem to vyřešil tak, že půjčuju svý peníze jim, aby mě volili, aby nebyli závislí, aby nepřepadali lidi,
aby policajti měli zas lehčí, jako mám to říct, ulehčenou prácu jim dělám. Tak proto. A tady máme ještě jednotu, Baláš, Josef Baláš mi poslal dopis, abych vyřešil město něho romský problém, problémy, co mají, tak můžete se ptát. No, Romy jsme uzavřeli, vraťme se k Čechům, jako těch gáďů. Jdu vám to teďka po cigánsku. Ano. Soskeka ja Romy su Anža ocháben, soske joj Anža a tu menla na dyňa. Soske joj Anža. Ta pomela dyňo má na kurku, je dyňa mám kada kurku. Jaj kávka. Takže sa tebi prevare do... A pene no menge vare so soske Anža kura cháben. No a kana menge penja francouski, ale na kana francouski, tak menge jásal. No a kana počas menge kvar soskeu gađe piren Andre Buči, a soskeu Romana piren Andre Buči, kadaj o Josef Baláš penđakaj, o Roma piren Andre Buči, ale niš na piren Andre Buči. He, kada problemos vyřeší naha, ima cinžom buter vapna, o Roma pes vapňarda pro párnes, a kena hejo buči. Po párne kere buči o kalena kere, a me cinžom vapna, ima tajsa star pes začinil le romente vapňarkeno pro párnes. I kea sa kena o Roma buči. Goja verlav. Ano, takže amen a kana ima jazz a ver sera k Španělsko ko Roma, takže pane místo starosto a viceomilce, budoucí prezidente, takže se mějte a my přijdeme na obchůzku, jak půjdeme kolem, tak se stavíme a zeptáme se, co jste udělal s těma lidma v tom Bruntále, ve Velké Británii, v Kanadě a v Londýně a kde to ještě dál. Takže mějte se. Mějte se taky, naspět. Ano, a z Velké Británie vlastně Tomáš jednou, takže